Miláčci, to je tak hezky, že jsme tu po roce zase spolu. To teda, tahle nová řada bude fantastická. Škoda, že teď musíme domů. No. No a nemůžeme tu zůstat? Jakože přespávačka, hej? Jasně, přespávací party. Počul jsem party, tak to jsem tu! Paho, na co máš tady to tlačítko? To nevěš. Nebude to bolet. A co je toto, Palo? To nevíš. Len pekne spinkajte, anielikovia moji. Čaká nás úžasná sezóna. Superstar od 28. augusta na Vojo a od 3. septembra na Markíze.